Již po třetí se utkali aští tenisté s přáteli z tenisového klubu z německého města Zirndorf, které leží nedaleko Norimberka. Turnaj spolu organizoval pan Petr Kostek, který mnoho let v Zirndorfu působil. Německý klub má mimochodem už více než 150-letou tradici. Sportovní klání se v sobotu 25. srpna 2012 zúčastnilo celkem 11 hráčů, z toho 3 ženy. Všichni zúčastnění se těší na další ročník, již čtvrtý ročník, který by se tentokrát měl konat v Německu.